Každý má možnost lepší péče. Sponzorem pořadu je skupina B. Braun, výrobce zdravotnických materiálů, lékařských nástrojů a moderních technologií. Artroskopie je sice léčebný zákrok v kloubu, ale je prováděn pouze z malých otvorů, kterými zavedeme optiku a na kameře potom sledujeme veškeré dění v kloubu a můžeme ošetřit řadu poranění i degenerativních poškození, a to nejen v koleně, ale v podstatě ve všech velkých kloubech na těle. Jako každá operace bolí, ale ve srovnání s otevřenou operací bolí nesrovnatelně méně. Je lépe, pokud má pacient potíže, má bolesti, aby se přišel poradit. Je to lepší přijít dříve než později. Řadu věcí umíme spravit i bez té operace, ale pokud i k ní sáhneme, ta operace je pro vás minimálně zatěžující. Odstranění malé části poškozeného menisku nebo chrupavky umíme udělat v podstatě i ambulantně. Dříve se obnoví pohyblivost té končetiny a pacientovi se celkově zkrátí doba léčení a návrat k aktivitám sportovním, pracovním, délka neschopnosti a podobně. Nebojte se, pokud máte bolest kloubu, přijďte včas, vrátíte se k původním aktivitám, ke sportu, k zaměstnání a uleví se vám. Každý má možnost lepší péče. Sponzorem pořadu je skupina B. Braun, výrobce zdravotnických materiálů, lékařských nástrojů a moderních technologií.